Jo, chtěl jsem si zahrát Gamu. No, stahoval jsem přes 100 GB modu. Nakonec se mi zapnul, začal mě hučet počítač a sekalo se to, ale tím klasickým stalker způsobem. Nebyl problém s FPS, ale byl problém se statickýma zádrhama. Ty tam byly příšerný. Říkám, seru na to, prostě to odinstaluju, zkusím najít něco jiného, co by mělo nějakou lepší podporu. Tohle je zajímavý mod. Název modu vám dám do popisku, možná i stránku, kde ho stáhnout. Návod najdete tam na instalaci. Je poměrně jednoduchá. Tenhle ten mod totiž využívá nejnovější technologie DSSL, takže podporuje NVIDIA kartu, teda NVIDIA karty a dokonce i ty druhé karty. Takže je to docela halus. A mrknem na to, no. Jako fakt ta Gamma to jako ne. Tohle to je 100krát lepší. Sice je to vanilkový, docela dost. Abych tam nahrál nějaký lepší zvuky, tak jsem musel použít svoji vlastní fantazii. Nejde tam nahrát, nejdou tam nahrát žádný modpacky. Jakože na stalkery, na zbraně, na zvuky, nic. Vždycky vám ta hra spadne. Ale jinak, člověče, musím říct, že kvalitka. Na růži ho bral. Na růži ho bral. No, na růži budu brát tebe, tyjo. Máslo jde. Jo, podívejte se, vypadá to fakt docela dobře. Je to 100krát lepší než ty ubohý módy, co jsou teďka na ty nový Enchanted edice. Tam doufám, že na tom začne sakra někdo rychle pracovat. Je tam jenom pár módů, některé módy jsou špatně optimalizovaný, některé padají, jo, některé jsou těžké na instalaci a tak dále a tak dále. Tohle to je zlatá střední cesta. Furt se jede na starým dobrým Stalkerovi. Na starým dobrým engineu. Dobrým engineu, ježíš, co to blábolím. Dobrý engine Stalker? Ne, to nikdy nebyl dobrý, byl příšerný. A vždycky příšerný bude. Tak, 259 nábojů. Jo, jako fakt, jako ta Gamma, jo, to stahujete, já nevím, půl dne? 6 hodin jsem to stahoval. A jak to dopadlo? Ještě musím otestovat zvuky. Jo, fungujou ty lepší, co jsem tam musel nahrát tak, že jsem tam prvně skopíroval game data z toho módu. A až na ten mod samotný game data tady tohoto módu, takže je to docela komplikovaný, ale to je jedno. Jako ty vanilkový zvuky jsem fakt jako nepřekous, jo, prostě aspoň ty zvuky, ať tam jsou nahraný. Klasicky si zajdeme za, já už jsem tady byl za Wolfem, aby mě dal úkol tam, víte kde, nahoře. Na ty bandity je to úplný začátek hry, takže tady víceméně testuju, jak to funguje s nahráváním. Chtěl bych, aby se to dostalo pár lidem do povědomí a hlavně tomu pánovi, který tohleto jakoby vytvořil ten mod. Protože podporou je skvělej. Ani se tolik nelaguje, co se týče těch statrů. Jo, takhle to jede prostě krásně na 60 fps, jo, to není problém tady ve Stalkerovi. Problém jsou ty statry, ty statické lagy, které nastávají, když se načítají NPCčka, když se načítají questy. Jo, za chvilku to tady uvidíte sami, že se to přicucne, přiškubne, jak tady vyletí ta postižená helikoptéra. Ratatatata. Jo, jinak tohle je teda skvělý. Ten pán, co udělal ten mod, tak jako klobouček, protože
Hýbou se tady jakoby stromečky, travička, jo. Je to aspoň nějak částečně dynamický, ne staticky. Viděli jste to, jo, ten záškup. Ale tohle je jeden fakt z těch nejmenších, jo. Žiješ ještě, tady máš. Prosím tě, leď pryč, ty magore. Jo, všem řekneš tohle, jasně, blabla, všichni to známe nazpaměť. Tak, tady je tlumíčovka schovaná. Nepoužiju, prodám. Počkej, vzal jsem ju? Jo, vzal jsem tlumíčovku. Tunk. Víc co tady v tom baráčku není. Ježišmarja, kňučíš pejsku. Jinak já mám pejsky docela rád, ale tihleti pejsci nejsou zrovna přátelský, takže to je tak, když na vás nabíhá pitbull, že jo, tak asi jako se musíte bránit nebo prostě umřete. Jo, můžeš už prosím tě chcípnout, kam to sakra střílí. Ale jako namodovaný je to docela dobře, nejsou tady žádný post efekty. Jo, nějakého lepšího kouře nebo něčeho, to mě docela mrzí. On to vzal fakt šupem pádem tu vanilku. On tam dal jenom prostě výborný nasvícení. A tady tyhle ty dobrý shadery, no. Kurňa, co to je? To prase. Nic. Jo, tady si můžete všimnout odrazu, hezký. Actor Shadow, stíny postavy, v pohodě, všechno tady valí, funguje. Tak, vezmeme si klasického makáča. 8 nábojů. Jo, další statický lak. Jste mohli vidět. Nic hroznýho, jo, prostě dá se to, není to jak ta Gamma. Ano, pane. Ne, půjdu tam sám, vy jste k ničemu, takže... Já jsem tady hlavní profík. Já si to savenu. Protože to možná budu nahrávat znova, nevím jak to poběží s tím nahráváním. Nahrávám to jakoby na 4K, ale 2K render. By to mělo být docela v pohodě. No sakra, no tak ten mě dal docela přes držku. Kurňa. No tak si asi dáme lékárničku. Já jsem si zapomněl vzít ten oblek, proto dostávám takový šupy, nebo jsem si ho vzal? Ježíš, já jsem si ho nevzal, no to je jedno. Parchanti. Was ist das? Kde jste? Magor. Jo. Ještě krásný za sebou jako vláček. Headshot, vole. Tak dáme si pár obvazů. A uložím si to ještě na tu svoji pozici, tady to, no. Tak, další nový save. Wow. No to je s tímhletím oblekem je to teda nic moc. Ten damage od nich je teda dobrý. Kurňa. Bum. Číky, brejky, jednanky, oh. Tak. Další lékárnička. Dáme. Tak pojď ty paciente. Jo, to FOVčko mám trošku vysoký, toto se omlouvám, ale... What? Jo, on ještě jeden v garáži. Bez to dole, no, velká garáž. Pojď, ne?
Tak mám tě, ty šmíráku. Já mám vlastně 300 nábojů, takže... Wow! On si na mě vytáhl Broxnu, ten hajzl. Dobrý. Ticho, teď si jdu pozbírat loot. Tak, co pak to tady máme? Jedna pistolka, dvakrát bubas, bude se hodit. Zbytek mrtvol je tady naskládaných. Vaše pistolka, brokovnička. Vaší brokovnice, lékárničky. No, bereme pistole, salámeček. Vrátku. Další potřebné věci. A vlastně tady nic není v těch bednách. Tak, nabijeme brokovnicu. Pak se podíváme, co je v lepším stavu a co ne. OK. Prohledám tady toho šmíráka. Jo, ty máš taky to, takže safe. Blablabla. Jo. Už jdu, prosím tě, ještě prohledám toho jednoho bábusa tady. Tak. A to měl vlastně houby. Takže tak. No jinak ta brokovnice, ona je fakt docela dost hezká, na to, že to teda je jako vanilkově dělaná brokovnice. I owe you, brother. I could never thank you enough. Jo, ještě prosím tě od tebe vezmu ten quest na ten oblek trapnej. Tady jsou 2 vodky dole v té krabici, to já nepotřebuju. V originále máte tady lékárničky, náboje do brokovnice, tady vlastně asi nic ani není. Tak. Dívám se, že... Dívám se, že tohle, no. Tady to lootu dost jako zmizelo od jako by té původní hry. Takže to ten vývojář tam píše, že to je čistá vanila. Tak mně připadá, že to teda čistá vanila určitě není. Jo, docela v dobrým stavu, ale tady ta toska. Ukáž. Ty blázne, ukaž to. Tajku, valí to. Ili to, zabij to, tak je to dobrý. Volumetrické nasvícení docela dost v pohodě. A týpeček už běží dom. Jinak jako takhle na test by to asi stačilo, já to jako nechci protahovat, to není žádný let's play, já chci vlastně ukázat, že ten mod je fakt dobrý a mělo by si ho zahrát určitě hodně lidí, teda spíš víc lidí než jsem já, protože jestli hledáte něco plynulejšího než ty kokotiny, co tam nabízijou, ty anomaly, modpacky a tady ty píčoviny, tak tohle je prostě jasná volba. Já jenom potřebuji, aby do toho někdo nahrál lepší zbraně, jo. Nějaký ty animace na to braní předmětů. Nějaký ten post-efekt na střelbu, jako na kouř ze zbraně a tady tyhle ty věci. Bude to prostě top mod, jako tohle. Ještě nějak vzít ten lepší, nový engine, no on vlastně není lepší. Ten z té Enchanted edice. A prostě to vylepšit, jo, aby to bylo na totální špičkový úrovni, protože mě chybí Stalker hry. Hodně mě chybí. Takže tak, díky za pozornost a jo, zahrajte si to, stáhněte si to, do popisku vám dám videa a i ten mod na to ozvučení a jak to tam nahrát, jestli nebudu línej. Díkec a čus.